Hele, dívej se, tamhle je barák. Podíváme se dovnitř? Podíváme, ty vole. Tam určitě něco bude. Bacha, půl. Jo, dobře, já vidím. Myslíš, že je to odemčení? Ne, podíváme se. Dobrý. Ty vole. Podíváme se nahoru. Ty vole, tady je to strašidelný. Ty vole, tady je smrad. Ty vole, to se vidí mrtvolo. Ne, kdyby tady něco cítilo. Ty jo, tady stará klet. Tady nic není, tak půjdem domů. Ještě tady do dveřce. Zavřu. No, to nejde otevřit. Ne. Já se podívám domů. Já se půjdu podívat sem. Davide, tady nic není, kde seš? Pojď sem, tady je plno místností. Já se ještě na něco podívám. Tady je i kuchyň. Váňo, pomoc! Někdo tady je! Davide, kde seš? Co se ti stalo? Davide! Pane policista, prosím vás, potesenka, tady se něco stalo. Určitě? Ano, já slyšel hrozný, já tam nejdu, ale. Pane, v klidu. Pane, v klidu, já se tam podívám. Prosím, běžte, ale já vás jistit nebudu, já pistoli nemám. Haló? Je tu někdo? Tady policie? Haló? Je tu někdo? Tady policie? Vypadá to tu velice ošklivě. Je tu někdo? Haló? Zamčené. Se podíváme dále.
je tu někdo? Tady policie. Ten dům se mi vůbec nelíbí. Haló? Je tu někdo? Haló? Ježíši. Pane! Žijete? Tak ten už to má za sebou. Podíváme se dále. Haló, je tu někdo? Tady policie. Tady někdo leží.